úplných začátcích jsme nachytali Radka Jona pod záminkou, že natočí reportáž do nové televizní talk show z Perlovky. A vypustili jsme tam dvě lehké ženy. Poznáte je? No, kdo by je nepoznal z Perlovky? Ale mimochodem, víte, co řekl Radek Jon o své ženě? Poslechněte si. No, tak dobře, tak budeme pokračovat v pánské jízdě, protože byl jste v Paříži někdy? Ano, ano. Zažil jste Place Pigalle? No jasně, jasně. Já jsem taky zažil. Já jsem zažil, že tam mi nabízeli holku od 50 až do 5000 franků. Já jsem se let. Ne. I tak já levný, jsem, i tak drahý. Já jsem ty kanální věci dělal, ty hrůzy, a tak samozřejmě do Paříže Place Pigalle hned první večer. A já jsem tam vedla tu Adamovskou, která do té doby vůbec neznala to prostředí. Do porno shopu. Já jsem tam vedla tu Adamovskou. No jo, trochu ukázat, jak jde život. Do porno shopu se zatáhnout nedala. Začala se strašně bát, a jak tam chodí v noci ty černoši, neboli Francouz by řekl pařížští černí spoluobčané, tak ona se tak vyděsila, že říkala, oni nás tady zabijou, a přijala protiopatření. Takhle zastrčila ruku do rukávu a říkala, no, invalidku snad neznásilně. Takže ona takhle prošla Place Pigalle a opravdu se jí nic nestalo. Hezky. Hm? No a co Perlovka? To už je nuda. Jak to, že je to nuda? No, ty doby, kdy to byla vlastně divoká ulice, to bylo za to táče, když to bylo prostě ilegální. Dneska se to vůbec nestíhá. Dneska můžete si šlapku dokonce objednat. Buď si objednáte domů pizzu nebo šlapku, to je úplně jedno. Opravdu. No tak jedno jak jedno, skoro. No takhle, mně to jedno není, jo. No. Já nemám pizzu rád. A šlapky vůbec. Ale takže Perlovka už dneska není to, co bývalo, když to bývalo ilegální. Dokud Radku, to bylo ale fakt stíhaný, tak to bylo dobře, zajímavý. Ale v případě teď, vezmeme tak, Zlata Adamovská by nebyla vaše manželka, byl byste svobodný, zaplatil byste si za holku? Já tam mám psychologickou zábranu, protože ta šlapka by si říkala, to je takový ubožáček, že za to musí platit, a připadal bych si hrozně blbě, jo. Takže já dosud jsem to nikdy neudělal a neudělám, i kdybych byl svobodný, protože mě to přijde moc potupný. Tak dobře, my jsme si vlastně natočili s váma v Perlovce a teď něco a to video jako, si že jste pustíme. Mě tam skrytou kamerou točili. Ne, skrytá kamera to nebyla, byla to normální kamera. Rád, já to vím. Tak si to pustíme. Jo. Podíváme se na to. Tak, no to začíná dobře. Tak co mě napadá, když procházím pod světím, Perlovka z Kořepka, to už dneska pod světí není, ty časy, kdy se tady čekali ruce číšníkům a házeli do popelnicou pryč. A tohle už je turistická atrakce. Kolik byste za ty dvě dal? Spíš bojím v bankách. Nic. Tam nám jde o peníze, tam se kradly 100 miliony. Tady, když jdu Perlovkou, tak mě ty ťápoty zastavujou a říkají, jste je nazval ťápoty? Vy jste ten z té televize, vy byste nám mohl pomoct, pan domácí nám zavírá vodu. Takže já tady spíš mívám tiskové konference o tom, jak pomoci místním ťápotám, nic víc, nic méně. Já s ťápotama mám zkušenosti s takovýma těma totáčovejma. Jo, vy máte zkušenosti s totáčovejma ťápotama. A ty byly zajímavější než tohleto pouliční, to je. No tohle je taková, o tu bych si neopřel ani kolo. No. Jo, vy byste se o ní neopřel ani kolo. To jsem nevěděl, že se točí teď už. Tak dobře, holky! Já musím odvolat všechno, co jsem řekl. O tyhle bych si kolo opřel. To je něco úplně jiného. Ale kdyby tam Zlata pracovala, jak zjišťu, já bych ji asi minul, protože já jsem ji nepoznal s úvodem. Po dvou letech se situace změnila a naším hostem v pořadu byla Zlata Adamovská. Režisér ji dokonce zastavil při rozhovoru, že má špatný mikrofon. To byla jakože domluva. A dokonce jí slíbil, že tam přichází technik, který mikrofon musí vyměnit. A to bylo něco. Zlatka málem zmydlila svého vlastního muže. Podívejte se na to. No ale než se na to podíváte, tak my se odporoučíme. Milé dámy, ruky vám boskávám. A pánové, neodcházejte, nenechte si ujít finále. Přece přicházejí kočky. To nejde o nějaký kategorie manželství. No stop, manželský. Stop, vypadává mikrofon zase zace, prosím tě. Pojďte, mikrofony se zavolejte, jo. A to bude mikrofon. A je dobrý. A to už se točí. Ne, a dobrý. Hele, víš co, hlavně o tom, ten pár roku, to je takový, to je jako, a co jste pro to měli udělat? To je jako, kdyby opravdu někdo pro to něco udělával, to je pitomý. No tady máte mikroport.
co to je? Ty seš... Ježiš, to jsou vtipy! Já tě taky proberu. Já jsem teda šel po chodbě a slyšel jsem tady diváky, jak říkají, no koho ta Nova všech ho zaměstnala. Už chůze má je tichoučka, jsem k dotýkání měkoučka. Jsem přítulná i nesmělá. A v náručí už dospěla. Jsem vzorná kočka domácí, co nemá nic víc na práci, než pít a jíst a v klíně příst a zvednout oči kočičí. Když jí říkáš čí, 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 kočka má mašly a nepoznámeš. My známe ty televizní filmy a show a na místo mňau řeknou koťata čau. Naše panička vstává, když mňouknem si pít. A můj pán zase dává mi bikini šít. Pro mlsné kocoury máme tu keksy a pro kočky košelky velmi sexy. Mám na hraní 100 klubíček, jsem prostě a čičák mazlíček. Když ofoukne mě větříček, tak navléknou nám svetříček. Prý všechno mám a všechno smím, však přesto v noci tajně sním, že jednou oknem vyskočím, až bude mejdan kočičí. Teď mi klidně říkej čí, čí, čí. Kočka má mašly a nepoznámeš. My známe ty televizní filmy a show a na místo mňau řeknou koťata čau. Naše panička vstává, když mňouknem si pít. A můj pán zase dává mi bikini šít. Pro mlsné kocoury máme tu keksy a pro kočky košilky velmi.